tak tady mě musí obejít, to znamená, že si to cvakneš rovnou až nahoru. Klidně můžeš udělat ještě krok. Tak, to je ono, postav se na nohy. Nohy. Pak dáš nohu sem a vypálíš pryč. Nějaký úsměv domů. Dobrý. Na to klidně šlápni, jo, ještě se ti to tam plete. Čau, Zbinďo. Výborně, Miško! Aha. Udělej si krok ještě? Ještě krok? No, víš je. No, odpočíň si tam, tady máte nejhorší kousek za sebou, tak stoupni si tady, postav se na nohy, nespírej se na rukou, postav se, tak, aby si stál jenom na nohou, rukama se jenom přidržuješ a teď ta je ono, teď si to předsvakni po jedný, až nahoru, ano. A to musím trochu rozmotat. Rozmotáš si to tamhle vejš, jo, teď je tady, ať ti nezdržují, protože oni zase to nemusí stát, tady, a teď šlápni semhle. Kam? Semhle, tak. Počkej, já tě ale budu let. To se přehodíš, musíš pak odemít, jo? Jo, bys. Zbinďo, jak si to jde protáhnout ty karabiny? Počkej, já ti to odlehčím za chviličku, jo? Teď. Jo, díky. Jak to vypadá? Nějaký pocity? Jo, je to skvělé, mně se to líbí. Co myslíš, že bude říkat mamka tomu? Ty to natáčíš? Já sám. Aha. To si to taky bude líbit? Taky bude líbit. No a kde si nechala tatínka? Tomu se líbí tam dole víc, viď? Nevím. Víš? Dobrá, tak jdi, výborně, pochvala.